Vítejte u nového videa. Dnes bych chtěl probrat finále páté série. Ještě než začnem, tak to budou spoilery. Takže kdo neviděl finále páté série, tak se rozhodně podívejte. Toto bude, dá se říct, taková recenze a dojmy a možná teorie. V průběhu celého videa. No a já to nebudu prodlužovat a jdeme na video. Pátá série je u konce. Je to neuvěřitelné, jak to rychle uteklo. Jeden rok a čtvrt nás tu provázela pátá série, která byla nejen skvěle propracovaná, ale emočně založená. Bylo to něco, co jsem si jako divák neskutečně užíval. Jako by to bylo včera, když jsme viděli první epizodu na Bluvu s názvem Evolution neboli Evoluce. A nyní jsme tady, u konce jedné éry Miracles, ale taky začátku té druhé. Pátá série je tak pro mě tou nejlepší, co nám tvůrci nabídli a já tomu nemůžu více vynachválit. To úsilí propracované animaci, ano, sem tam byly chyby, ale to bylo také z důvodu tomu, že každou epizodu animovalo jiné studio, což má taky za výsledek onu produkci a celek jako takový. Dvojdílné finále páté série. Bylo to neskutečné a dechberoucí. To, jak se Marinette Beruška vypořádala s Monarchem, tak i to, že Gabriel udělal cokoliv proto, aby vyhrál, než zemře. Protože jak víme, tohle byl jeho poslední den. Den předtím, než ho kočaklizma pohltí. Ale i to, jak se všichni hrdinové spojili do jednoho celku, aby zastavili hrozbu, která se vyskytla. Hrdinka ze Shanghai Fei, Suhen a Luka či jeho táta, kteří trénovali v Brazílii. Ale s ním opomenout hrdiny z New Yorku, to bylo prostě skvělé. Jak bojují všichni navzájem. Já sám jsem byl tak nadšený, když jsem to viděl. Boj s Monarchou se zdal být vyhraný, ale opak se stal pravdou. Monarch získal Mirákula, Berušky a Černého kocoura. A nastal strašlivý moment, kdy se Blik a Tiki přeměnili do své pravé podoby. A pak se sjednotili do jedné entity s názvem Jimmy. Tohle bylo fakt neuvěřitelné. Místama jsem si říkal, co se to děje. S Gabrielovým posledním přáním je chtěl jenom jedno, aby Emily žila. A teď si probereme moment, který většina lidí o něm spekuluje, nebo co se stalo. Zda je tomu tak, vše co teď uvedu budou místama teorie, ale i to co jsme viděli. Vesmír byl přetvořený a my vidíme, že v sídle Agrest se koná zahradní party. V nenadání vidíme Emily, ano byla to Emily, a ano byla to skutečně ona. Ve scénáři je to i psané, každopádně co se stalo s Gabrielem, opravdu umřel? Ano i ne, vše co zatím víme je to, že by se měl vrátit v šesté sérii, ale nikdo o tom neví, jak a proč. O tom můžeme jenom spekulovat. Svět byl sice přetvořený, ale všem zůstala paměť, nebo aspoň takhle jsme to viděli. Což by mohlo znamenat, že by Emily do tohoto vesmíru byla jakože přidána od začátku, že všichni se na ní budou pamatovat. Nebo všichni ví, že se potom Gabrielovým přání Emily objevila. To je něco, co mi v hlavě dělá neplechu. A jaké jsou vaše teorie na to? No každopádně potom všem vidíme Lilu, neboli Iris Verdy, že si dává přihlášku na příští školní rok. Vidíme, že drží motýlí Miráklu, ale pak se stalo to, že v pozadí se objevila trhlina či portál. O tom už můžeme spekulovat. A nebo jaké jsou vaše teorie? Každopádně Lilu to vyděsilo. Na co si myslíte, že by to mělo být? A celou pátou sérii hodnotím tu nejlepší, co nám tvůrci nabídli. A to bylo vše v tomhletom videu. Budu moc rád za váš komentář, like a hlavně sdílení. A my se uvidíme v dalším videu.